Spelunker je hra na NES, neboli Špelunker, což je mnohem lepší název teda. A myslím si, že to bude jedna hra, kterou už jsem hrál, ale na hracích automatech. A teďka to bude na NESu. A jestli je to ono, tak mě zajímají ty rozdíly. No tak je možný, že si to pletu s ničím jiným. Ale tam byly speciální tajné chodby, který se museli najít, aby se člověk dostal dál. Třeba vlíst po laně úplně nahoru a dát doleva. A pak se otevřela chodba. Jo, tak to. Vypadá to podobně, ale jinak. Takže to bude jiný. Dobrý, tak jdem na to. Tohle vypadá jako podivu ještě líp než na tom automatu. Ne, už jsem mrtvej. Můžu skákat. Tímhle tlačítkem, aha. To má nějaký samopal nebo co? Všechno vyzbírám. Myslím, že tady nebudou ty tajné chodby. Jo, ono mě zabije pát z větší vejšky než malý. Takhle. Tak to bylo rychlý. Pauza, to nejde odmáčknout. Ale zatím se mi to líbí. Je to takový miniaturní, je tam toho hodně, sice ty pády z vejšky jsou blbý. Jdeme na to. Tak, prachy. Tohle nevím, co je. Asi taky prachy. Tak, bomba. Ano, ty jsem sbíral v tamtý verzi. Nevím, jestli tady můžu nějak používat. Můžu! Tak tady zase budu hledat. Jak to, že mě to zabilo, jsem byl blízko, jo. Tak tohle je nepříjemnost. Taková pěkná hra a takováhle blbost. Aspoň, že se sám chytne na to lano. Já tady musím vědět, tady to je přeskákat. Dobrý. Tak tady jsem si vzal jenom bomby. Přes tohle se asi nedostanu. To je hnusná díra. Au. Tamhle ale něco bylo. Nějaký vrták ze země. Ale už mám 5100. A to mě tady nic neohrožovalo, to jsem se všechno zabil sám. Já chci startem startovat teď, tak. Takže znovu. Tady mě to asi zabije, kdybych spadnul, já musím takhle trošku sjet. Chytím, seskočit. Nevím, co je tohle za krtčí nory. Tak. Tady si seberu peníze. Tady je rozhodně nenechám. Tak. Ty nevím, jestli tam mám se snažit, radši ne. Radši tam nepůjdu. Hele, tady krtek, který vaří. Je čouckovína. Ježiš, díra hnusná. No, tak pohodě, co je tohle? Možná nějaká nesmrtelnost. Tamhle bych se zabil, takže tady musím sjet výtahem. A tamhle nahoře je klíč, tak tam musím vyjet. Nejdřív si vemu důležitý peníze. Potom si vemu tady bombu, když už jsem dole. Tady bezpečně vyjedu nahoru. Bez toho, abych musel přeskakovat sem tam a zabíjet se, tak. A to se musí chytře. Vyskakování do strany, to je divný. Já to tušil, že se to propadne. Ale to vyšlo všechno. Mně tohle bude horší. No, vyšlo to. Takže já mám modrý klíč. Teď můžu jedinou cestou a to sem. Ale taky jsem mohl tamhle horem. Protože... To jsem skočil moc vysoko. Dobrý. Co je? Už je nějaký čas, nebo co? Automatu to byl vzduch? Jo, tamhle nějaký vzduch. Já jsem mrtvej. Já jsem nevěděl, že mi dochází vzduch, tak to jsem se měl taky podívat. A k čemu by mi to bylo? To by mi stejně došlo. Jdu dolů rovnou, nebudu se tady zdržovat. Co ještě tady dole?
jsou prachy, tam nějaký vozík, sakra, to je nějaký hluboký. Takže bych si mohl vzít, hele, tady je bezpečný vzít si vrták. Já jsem si vrták. A zdá se, že mi to vzalo, že mi to dalo, hele, modrý dveře. Že mi to dalo ten kyslík. Víte za zvuky? Dělá to ten netopek. Krtek jeden. Ježíš, Maria, poslední dva pixely. Takhle by to nešlo. To zkusím dneska udělat takhle, takhle, takhle. To nebylo chytrý, ježíš, taková malá vejšička. A jak tohle mám proběhnout? Co kdybych sem hodil bombu? Nebo nahoru hodit bombu, ono by ho to nezabilo. Tak tady mám první problém tady s tím netopírem. Ale já jsem mohl střílet vlastně. Jo. To se mi sice nezdá, jako že by to byla zbraň, to mi připadá, že je to nějaká zbíječka. Tamhle je kyslík, dobře. Ale zkusím ho zastřelit, uvidíme, co to udělá, jestli se mi to podaří. To se mi nepodaří. No prčic, takhle by byl. No, ještě ho to nezabilo. Musím nějak proběhnout. To se mi taky nezdá, že to musím proběhnout. A proč já sem vůbec lezu? Víte, nic není. Jenom kyslík. To mi chcete říct, že jsem sem lez celou dobu zbytečně. A nebo že je to možný, no. Já potřebuji pro ten klíč. Je. A tamhle je druhý modrý, jo. To je divný. Dva modrý klíče. A tam bych se ale možná dostal. Jsem nebyl, tak já nevím. Prčic, já patřu nahoru. Ježíš Maria. Pěkný místo na respawn. Ideální. Mám bombu a mám nějakou tušku. Ta tuška bude asi samopal. Mám nula tušek, tak to nebude samopal. Tam, počkat, počkat. No, to jsem tady úplně jinde. Tohle je teda hrozná věc. Padání z žebříku, že mě zabije. Na takovou malou vzdálenost. No dobrý, no, tak já se tady zabiju na laně, no. Tak tohle vidím jako hlavní nevýhodu hry a to jsem teprve na začátku. Teď jsem skákal, ale já mám otočený tlačítka zase. Já sem nejdu vůbec. Tamhle spodem se nedostanu přes ty ohně nebo co to je. Tak sem nebudu chodit. Jsou tam sice dobroty, ale nechci je. Já sem už musím jít, protože jsem si tady ubral kyslík. Teď jsem si vzal tušku. Nevím, co je tuška. Nevím, jak se používá. Nahoře si vemu klíč. Kolik mám životu? Asi nula. A jo. No, tak to nepřežiju. Co je tohle? Zase? Co to zase je? Nech mě! Kde se tam vzal nějaký duch? To mi došel nějaký čas nebo co?
Tak teď se podívám, co tam všechno mám. Čas a kyslík a všechno. Já to budu po hodině koukat a pak mi to všechno dojde. Mám tam jenom kyslík. No tak co chcete? Tady to taky, taky body jenom. Vlastně o milimetr jsem se tady zabil. To by mě zajímalo, kolik tohle má levelů, protože... Už nedokážu otevřít ani první dveře. Jasně, tak tady taky nemůžu projít. Musím skočit. Takhle by to nešlo. Ta jedna plošinka nalevo jezdí úplně ke kraji, takže stačí přejít. A u té druhé je mezera, asi 2 pixely. A ta už přejít nestačí. Už musím přeskočit. Tak. Tady můžu takhle jenom jít. Jdu a dobrý. Teď můžu přejít na další, to je v pohodě. Ale tady zprava na tuhle plošinku už nemůžu přejít. Ani tam nemůžu přejít. Musím skočit. To bylo odvážný. Tak. Skočím až na tu druhou. Ne. Já jsem chtěl jít nahoru, že jo? Vlastně, že jo. Chtěl jít nahoru. Já si vede kyslík, jsem skoro v půlce. Tohle přeskočím. Zabiju se, hodí mě to nahoru. Paráda. Tak. A rychle odsaď pryč. Tak, dobrý. Konečně jsem tam, kam jsem se chtěl dostat. Sem nechci. Já mám bomby. Jednu. Když tak tady ještě. Ale jdu kde. Jsem sice zničil, ale duch? Co s ním mám dělat? Duchu. Nezapudí ho tohleto. Co jsem sebral, ta tuška. Nezapudí. Kyslík mu je taky jedno. Ne. Aleluja. Jsem za dveřma. Masakra. Aha. Takže červený a modrý ještě potřebuji odebřít. Tohle jsou hodný krtince. Jsou kyslík. Aha. Teď půjdu asi na vozej. To ovládám já. To ožehává helmu. Dobrý, vylezu. A červený klíč. Jdu zpátky. Jsem na tom s kyslíkem. Proč jít, kdybych nekoukal po blbým kyslíku, na který jsem se stejně nestihl kouknout. No ale to bych si otevřel druhý dveře, jak bych se dostal k tomu. On 10 000 rovných. Když se dostal k tomu druhému modrému klíči, tam jsem neviděl cestu, nebo já jsem ji nějak neskoumal. Musím mít... Jo, to je tohle, co tady hoří. To mě zabije, že jo? Když tam půjdu. Jo, ono mě to nezabije, aha. No, tak jsem bych dal bombu, kdybych ji měl. No jo, tak... Já jsem nevěděl, že je to hodná věc. To vypadalo zlé. Je bomba. Škovy zraky.
takový jednoduchý přeskok. Na bombu. Přeskočím. Zabiju se. A je po mně. Zabiju se a je po mně, to je logická věc. Kyslíku na nic. Aspoň se tady podívám. Puška. Prachy. Body. A klíč. No a duch je tady zase. Hele, tady je nějaká cesta pryč. Tak chci pryč. No co s tím duchem mám dělat? To mám prostě zdrhnout na jinou obrazovku. To jsem dělal minule a... Nebo jsem dokonce umřel. No, to by asi pomohlo. Takže už vím, kde se hned všechny klíče, že jo. Myslím, že jo. To dám. Takže. Tady potřebuji bombu. Bombu si vemu tady. Takže já půjdu nejdřív sem. Tady to můžu takhle přeskákat. To bylo těsný. Sem dám bombu. Přeskakoval jsem zbytečně zpátky. Tak tady rychle slezu. Budu si brát ty věci. Zabiju se. Jsem neskočil. Já jsem skákal, ale pozdě. No. Klíč mám. Pryč. Nezdržovat se ničím. Tohle mě vždycky vyděsí. Takže mám klíč. Jeden. A musím ještě druhý klíč vzít. Doufám, že můžu jich mít víc na jednou, že tam nemusím po jednom nosit. A už je tady duch. Ten skáču úplně zbytečně, už je tam zase. Tak to bylo odvážný, ale jsem věděl, že se zabiju. Nula životu. No co s tím duchem? Musím použít nějak ty... Jo, ten kulomet jsem ještě nepoužil. Nebo co to je? Na ducha to použiju. Pane bože. To je tím, že mám ty tlačítka otočený, já nevím, proč to v každý hře je jinak. No tak to se zabiju na každém kroku, tak to už nemá cenu. Znova. Pětistovka. Jsem nemusel jít. Co tady vyzbírám. Stačil jsem spoustu času. Vyvolávám tady ducha. Ale mám bobu. Vypadám, že teďka se duch někde objeví. Uf. Musím ho pohybovat na žebříku trošku. No tak mi to hodilo aspoň zpátky. Ježišmarja, takovýhle šokový stavy. Tak to teďka jsem, tady už to znám. Přejít, přeskočit. Duch. Tak já skočí do krtince a do díry. Ono mě to rozlisovalo, Ježíši Maria, už jsem zase tu, hej, 10700. To mě je jedno tohle skoro, já si potřebuji dostat dál, protože chci. Odevří všechny tři dveře, teď je to jednoduchý. Proč mám vůbec prst na tom druhém tlačítku, kterým se střílí, když to stejně nikdy nepoužiju, a akorát to zmáčknu v obráceně, když chci skákat omylem.
Nejdu tam nahoru. Jenže tady nemám bombu. Ztráta času. Nejdu sem. Tady si mám bombu. Teď tam jdu. Teď musím použít druhý tlačítko. Tak. Tady si vezmu klíč. A mažu zpátky. Doufám, že se nezabiju. Já jsem skočil i dobře. Tak. Že teďka jsem, ale. Vlastně všechno už vím, jenom to províst bezchybně. No, trošku jsem si to tady prodloužil zbytečně. Klíč mám, duch jde. Já se zabiju dobrovolně, nevím teda jako proč se to zabilo? Jestli jsem držel doprava, já si myslím, že ne, ale... By mě to rozlisovalo, proč já dělám takovýhle blbosti? Protože můžu udělat ještě větší, no. No tak ten duch mi to tam všechno kazí a kvůli němu spěchám a takhle to dopadá. No zabiju. Zabiju ho parchanta, jen co se tam objeví, tak ho sejmu. To je nesmysl zabít ducha tady nějakým... ...flátkem, nebo co to je. Půjdu nejdřív sem. Když už jsem tady. Už mám nakročeno. A nic tady blbě potom otravuje, ten duch. Tak. Skočím rovnou až tam. Ježíš Maria krtek. Ano, hodí mě to až sem, to je opravdu dobrý. Tak mi to šlo a už mi to zase nejde. Přeskočím, čekám. Tak. Chcem utýt nahoru. Hodíme bombu. Druhým klíčem. Teď jsem byl odvážný, ale měl jsem to vyměřený. Já tolik odvážný jsem nebyl. A kde je ten důl, když na něj čekám? A teďka... Asi už jenom sem. No. To mi to bude nejhorší. Už mi to asi opaluje hlavu. Jsem mohl projet na jeden zátah, ale bál jsem se. Či pomalu, ale jistě. Tak, mám všechno. Tak se můžu zabít. A teď mě to nehodí na začátek někam. No, mě to tady opálí. Žiju. Vypadá to nadějně. Ano, chce skočit. Dobrý. Teďka vyřeší tyhle ty dveře. Kolik mám bomb? Nula. Takže jednu. Kyslík mám. Dobrý. Žiju. Dveře odvírám. Druhý, třetí. A exit, ale jsem tam zapad. Já jdu jenom níž. Já myslím, že bude nějaký ovace.
bomba, tohle mě rozlisuje dolů, že jo, to známe. Nevím teda, jestli směrem dolů, ale nahoru mě to lisuje. Tam je pšouka, tady to pšouka. Radši to jemu někam sem. Tady si seberu bombu. Klíč nemám. Kyslík. Zatím se mi... není úplně nutnej, no. A tohle chce klíče. Jo, to je do dalšího levelu. Mhm. A teď už si to radši vem, jo. Tak tady je všechno zamčený. Tak jsem sem šel úplně zbytečně. Ale jsem nebyl. To je zajímavý. Co s tímhle? Ono má je přejdu. Dobře. Kyslík v pohodě. Co ještě zastřelím? Nic. Ježiši, kvůli tomu střílení jsem se zabil. Tam je klíč. Tak. Mám bombu? Mám. Uteč! No samozřejmě, že mě to zabilo. 30 tisíc. A tady neotravoval ten duch. A nebo to bylo jenom málo času. Ještě to zkusím jednou. Takže já jdu nejdřív sem. Tady to ale nedohraju, na rozdíl od automatu, kde jsem se mohl připojovat nekonečně krát. Ale aspoň tady nejsou ty tajné chodby, zatím je teda nevidím. Což je dobrý. Ježiši. Já potřebuju dát doleva a skočit. A když mi to neskočí, tak spadnu. To sem nechci, že ne? Nechci. Nechci totiž sem. Klíč mám, teď jsem mohl jít nahoru, bombu mám. Už je tam duch. Je tam furt. Je. A tomu nevěřím. Ale, jak to, že tady není? Tak já tomu nerozumím. No hlavně, že je v čudu. Možná ho zabila ta bomba, a ten blbost to ještě nebouchla. Ale to mi taky dodává kyslík. Ty hvězdičky, co tam... To mi je prdplatný, když se tady zabiju. Co když skočím na tom malaně? Tak nic. Musím dát do strany a skočit. Hm? Ovládání příšernost. Celkově ovládání dobrý, ale jediný, to je to padání z těch vejšek, je příšernost. A lezení na tom žebříku. Proč je to takhle blbě udělaný? Teď mi to kyslík nedalo, tak já nevím, co mi to dává. Je taky co? Krtinec. Který mě odkopává. No a život v tahu? No. Byl jsem o pixel veš. Já jsem viděl, že tam jde ten duch. Ono to myslím dělá nějakou muziku, když se tam objeví. Takže už jsem koukal po duchovi a nekoukal jsem kam jdu. Respektive nula životů a duch, takže neměl smysl. No, tak teď pořádně.
Pohodě, dneska je tak moc brzo. Jdu si zpátky. Počkat dostatečně dlouho. Hodit bombu. Slík doplnit. No tady zase budu se skakovat z toho žebříku nahoře, zlana. Bude zase dovednost. Se. No, protože teď duch nejde. Se rozhodne, když se mu zachce. Jsem měl odvahu jet dál, ale pak jsem dostal strach. Duch. Nevím, co s ním. Asi nic. Utíct do jiné obrazovky. Řekne, má, hra si řekne, máš moc životů, pošlu tam ducha, který, se kterým nejde nic dělat. Možná se dá odehnat. Tou tuškou, jenže tak já vím, co to používá, jestli vůbec. No, jak se posunul ten obraz, tak jsem se bál, aby mě to nespálilo, tak jsem radši vlez do toho ohně. Takový dobrý řešení. Mám bombu, nemám nic, musím si vzít. Radši dostatečně daleko, on je to zrádný. Jsem tu. Jsem v dalším patře. Já si radši vemu tu tušku, kdyby něco. Tady mám bombu, takže... Sakra, jsem se... Lek, že mě to rozlisuje. Nevím, jestli je to pravda nebo ne, tady, když směrem dolů. Co bylo? V pohodě. No, takže tady máme klíč. Tohle když si vemu prachy. Nebo body. Skoro. Tak jinak. Doprava a zmáčknout. Taková kombinace, takový kombo. V mikrosekundě. Odkoplo mě to do vzduchu. 28 tisíc. No jak dlouho to hraju? 30 minut. Já myslím, že by to stačilo. Protože... vidím tam zásadní nedostatky. Je to teda ta hra z automatů, ale tady vypadá jinak a vypadá líp, podle mě. Má hezčí grafiku, má menší grafiku, je to přehlednější, nejsou tam stupidní tajné chodby, které potřebujete k tomu, abyste se dostali dál a otevřeli jste je úplně nesmyslem. Ale jsou tam zase jiný neduhy. Ten jeden, první a asi nejhorší, je to skákání z těch žebříčků, nebo padání z vejšky vůbec. Což spolu souvisí. Já když chci seskočit z toho žebříku, tak můžu na něm trošku chodit doleva doprava, nebo na tom laně. A když chci seskočit do strany, tak musím dát právě do strany, aby on udělal krok po tom žebříku nebo laně. A potom skočil, protože když skáču na místě, tak to nic nedělá. A to má za následek to, že já musím nejdřív dát do strany a potom zmáčknout skok. A pokud ten skok nezmáčknu dostatečně rychle, nebo už jsem na kraji toho žebříku, tak než stihnu skočit, tak spadnu a zabiju se. Proč je to takhle blbě udělané? To nechápu. Proč to není? Jako na těch automatech, tam to bylo, že z toho žebříku můžu dát na stranu. Hele, ono zabil. Nějak ho zabil.
Teď jsem nedával pozor. A už je tam zase. Zabije ho znovu. No to jsou ty tušky. To je jaká raketa, kterou vystřelí nahoru. No dobře, tak je ale jenom proti tomuhle. Tak kam se chodit nemusí. Tak na automatu to bylo tak, že když jsem na laně a dám do nějaký strany, tak on jako vykoukne z toho lana a kouká a čeká chvíli. A když já držím furt, tak potom teprve spadne třeba za půl sekundy. A to bohatě stačí. Nebo za sekundu třeba něco takového. A nezabije se tím pádem ještě. Tady hned spadnu. Proč to neudělali tak, abych zase jenom koukal a mohl se rozhodnout, jestli teda chci spadnout, anebo chci skočit. To by úplně vyřešilo tenhle ten problém. A takhle tady já pořád padám z těch žebříků, nebo lan, a zabijím se a ztrácím životy. To je hrozně otravné, protože je to úplně zbytečná věc. Takže tohle je zásadní, asi největší chyba, co tam, nebo nedokonalost, kterou tam vidím. A potom druhá věc je ten duch, to jsem teda nepochopil, co to má znamenat. Tady to máte na ten kyslík, který vám ubejvá, což je čas vlastně, který si můžete doplňovat. Ale potom nevím kdy a proč a zač tam vyběhne duch, protože vybíhá různě. Někdy na začátku, někdy tam nevyběhne celou dobu. A jde po mně. Nedá se ho nějak zbavit. Jediný, co jsem udělal, že když jsem tam hodil bombu na jeden obraz a vrátil se na druhý, tak on už tam najednou nebyl. Tak nevím, jestli mu mám utíct na další obraz a potom se no, ten nový obraz nedostane, nebo já nevím vlastně ani, proč zmizel. Takže každopádně je to věc, která tam podle mě být vůbec nemusí. K čemu to tam je, když už to vlastně na čas, na kyslík omezený mám? A ani to by tam nemuselo být, ale je to taková nějaká další hratelnost, že jo, nebo vlastnost té hry, ale ten duch to tam kazí. Ale i s ním by se to nějak dalo, protože nějak se mu někdy dá utíct třeba, nebo je tam nějaká taktika, o který nevím, co se s ním má dělat. Ale to skákání z těch žebříků je hrozný. Stejně tak padání z té vejšky. Já chápu, že jsou tady velké chodby pro pasti dolů, že kdybych spadnul někde nahoře, tak budu potom půl hodiny padat, kdybych se nezabil hnedka po centimetru. Ale když spadnu z nějaký vejšky nebo skočím a pode mnou už bylo o pixel větší místo, tak kvůli tomu se zabiju. No tak to je taky blbost. Tak buď tam mělo být nějaký větší, řekněme nějaká větší tolerance v tom skákání, abych mohl spadnout z větší vejšky trošku. Normálně. A nebo i kdyby to bylo takhle, tak taky to otravuje, taky to zasahuje zbytečně do té hry, do té hratelnosti. Větší toleranci aspoň. A kdyby to bylo spojené ještě s tím, že z toho žebříku nepadám, ale vykukuju a pak se rozhodnu, jestli spadnu nebo skočím. Tak by to úplně stačilo a bylo by to parádní a chtěl bych to hrát dál. Takhle mě to otravuje. Já bych to chtěl hrát dál, protože se mi to líbí. Je to pěkný. Hezčí než na tom automatu. Tam byly nějaký zelený zdi a bylo to úplně divný. A tohle se mi líbí víc. No ale tyhle ty dvě věci, to padání z velký vejšky, že mě zabíjí a padání z těch žebříků, že je takhle blbý, tak to mi to úplně kazí. Je tady opravdu člověk potom musí dávat velký pozor na to, jak to hraje. A samozřejmě, když se to naučí a už má odhad, kde může skočit, jak vysoko nebo spadnout a jak se skáče správně z těch žebříků, že opravdu nejde to dělat tak, že zmáčknete do strany a skok najednou a budete doufat, že se to stane. To jsem často dělal a to je právě nesmysl. Musíte nejdřív dát do strany a potom hned skočit. Úplně skoro zároveň, ale v tomhle pořadí. Když to uděláte v obráceně, tak skočíte a hned dáte do strany, tak on tím skokem nic neudělá a do strany akorát spadne. No, tak to mě mrzí, že je to takhle zkažený. Protože jinak je to parádní. Takže já tomu dám hodnocení průměrno. Jak bych na to potřeboval lepší nervy, na tohleto. Kdybych se mohl třeba připojovat, tak by to tak strašný nebylo. Ale tím, že takovouhle blbostí já se dostanu dál a takovouhle blbostí zkazím život a skončím, no tak to je k naštvání. Je to škoda. Tak to byl Spelunker. Neboli Spelunker. A já půjdu vylosovat další hru. Na příště. A ještě toho Spelunkera musím tady odsaď vymazat. Spe...
Cože? Aha, speciál. Spelunker. A mám dojem, že minulou hru jsem neodstranil. Co to byla minulá hra? To bylo něco, co jsem nehrál, protože to bylo to lezení na ty baráky, jak nešlo ovládat. To byl Crazy Crazy Climber. Climber. Odstranit. Tak. No a můžeme tady ještě snížit použití. 32. 11. 21. Ještě budou posíleny tyhle tři platformy. Já mám všechny. A vylosuju, s který budu hrát něco příště. A bude to platforma následujícího ražení. Bude to Amiga. To už jsme tady neměli, ani nepamatuju. Doufám, že si zase nevylosuju nějakou německou hru. Takže Amiga, jenže tam má hromadu her, takže to si tady počkáme. Tohle nechci. Takhle. Sem, tak než se to tam vloží. To bude chvíli trvat. Mezitím se můžu podívat ještě tady na ty odznaky, co tady máme. Tady máme zadarmo elektriku. Tady máme zrušení závratě z vejšek. A tady máme cestování časem. Asi se taky podpořím, abych něco měl. Tak co je? Jedu. Mě zajímalo vytížení procesoru. To zase bude nulový. To bych slyšel. Já slyším totiž, když mi něco žere procesor. A tak základní deska tak trošku jako začne vrčet. To je vždycky nejlepší, když máte celkem rychlý počítač, nebo dnešní, že jo, to jsou šíleně rychlý počítače oproti tomu NESu a podobně. A spoustu jader, spoustu threadů, zapnete nějakou náročnou aplikaci a ono to nic nevytěžuje na 100% a přesto to nejde rychlejš. No, to se mi vždycky líbí nejvíc. Takže jdu losovat. Hru z Amigy. Ježkovi zraky, kdo zarámoval králíka Rogera. Who framed Roger Rabbit? To jsem hrál na nějakou jinou platformu. Ono je tady 4000 her na té Amize a ona se mi vylosuje taková, kterou jsem už hrál na nějakou jinou platformu. Je tohle to možný? Každopádně asi to stejně nepamatuju, co to bylo, takže to nebylo nic moc. Budu rámovat, jenom si pamatuju. Já jsem to takhle přeložil. Zarámovaný Roger. Ne, nebudu skrývat tuhle tu možnost, aby se nevylosovala znova, protože za prvý se nevylosuje znova, je jich tam hodně, za druhý by to trvalo. Takže ještě dva náhradníky vylosuju. Kdyby tohle nějaké fungovalo náhodou. Takže první náhradník je Lost Patrol. To znám, má to super hudbu. Je to nějaká válka ve Vietnamu nebo co. A nikdy jsem to neuměl hrát. To je nějaká taková strategie. Ale ne taková ta normální, taková nějaká jiná. A druhý náhradník. Horror Zombies from the Crypt. To neznám. A trošku to na mě působí, jako že to někdo udělal na koleně. Nějakou jednoduchou hru. Ale to se asi nedozvíme, protože budu hrát tu první hru. Kdo zarámoval králíka Rogera. No jinak, tady na tom odkaze se můžete podívat na všechny moje nahrané videa. Můžete mě tam i podpořit. Posílit tím nějakou platformu, která se bude častěji šlosovat. A získat tady právě nějaký tenhle ten odznak s nějakou schopností po dobu podpory. Případně si pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a já příště budu hrát něco z Amigy. A
Bude to zarámovaný králík. To jsem teda zvědavý, co to bude za hru. Protože jen si na to vůbec nespomínám, to znamená, že to nebude nic extra, sakra. A hlavně to bude hra, kterou jsem hrál, když už jsem vylosoval něco sami, kdy musí to být zrovna hra, kterou už jsem hrál. Jinde. No, tak uvidíme, no. Ale to jsem hrál na nějakém Mega Driveu, nebo na něčem takovým, nebo na SNESu určitě. No, možná i na NESu. Jsem mohl hrát na čemkoliv, no. A tam by, nebo kdyby to bylo na SNESu a na Mega Driveu, tak tam by to asi bylo hezčí, než na Amize, si myslím. Že tady to asi nebude tak dobrý. Ale co se týká vzhledu, hratelnost to může mít zase třeba lepší. Uvidíme.